Zdravím všechny v prvním dílu seriálu Element 3D Česky, což je taková série návodů a různých videí, které se budou věnovat pouze pluginu Element 3D a jeho nejnovější verzi V2, čili taková série návodů, která je hlavně pro ty, kteří s tímto pluginem pracují, kteří se chcou o něm dozvědět co nejvíc, hlavně v češtině, a kteří zajímají prostě různé novinky, různé nové verze a různé materiály, které k němu si můžou pořídit, stáhnout a tak dále. V minulém díle na konci jsem vám naznačil, o čem bude ten dnešní, to znamená úplně ten první. Nemůže to být samozřejmě nic jiného než představení těch novinek, které do té nové verze V2 přišly. Tady si už můžete teďka přečíst v nějakých bodech. Je to poměrně někde hodně stručný, některé ty body by se daly hodně rozepsat, protože těch novinek a těch různých podnovinek a různých vylepšených funkcí je opravdu hodně, ale takhle si myslím, že to stačí aspoň na nějaký obsah, a většinu nebo aspoň drtivou většinu se vám tady budu snažit představit na nějakých příkladech přímo v programu, přímo při tom návodu, který si myslím, že bude poměrně dlouhej, protože těch novinek je opravdu hodně, proto je to taky označovaný za jeden z největších vlastně updateů, proto je samozřejmě i placený tento update. A to je asi tak všechno na úvod, je toho poměrně hodně, takže bychom měli co nejdřív začít, ať to není zbytečně dlouhý. Takže se vrhneme na to a podíváme se, co všechno do té Element V2 přišlo. U prvního bodu bych se asi moc nezastavoval, ale budou tady určitě tací, kteří se v tom moc nevyznají a zajímá je, jaký hardware by měli mít pro práci v tom Elementu, nebo jakou nejlepší konfiguraci, nebo to nejlepší prostě co, na co finančně dosáhnou, si můžou pořídit pro to, aby s tím pluginem mohli pracovat co nejlíp. Obecně bude zase platit, že co nejlepší nebo co nejvýkonnější sestava, tak tím lepší práce, takže určitě pro Element hodně dobrou grafickou kartu a výkonný procesor. Je to samozřejmě všechno jen o penězích, čím lepší tyhle dva komponenty budete mít, tak tím ta práce bude v tom Elementu svižnější a tím pádem i potom ten export, ten render. Určitě pokud si plánujete třeba něco dokupovat, upgradeovat, nebo si budete stavit počítač a plánujete, že budete s tímhle pluginem dělat, tak určitě si zkontrolujte nějaký tady to doporučovaný, ten doporučovaný hardware, zejména ty grafické karty. Tady máte přímo list od Copilotu, který vám tady ukazuje, jaký grafické karty jsou nejlepší pro tu akceleraci, pro ten náhled, pro ten render, takže tyhle ty karty samozřejmě dosáhnou nejlepších výsledků, což tady máte doporučovaný, tady ještě pozor, pokud byste někdo měl. Takže tyto mývají nejlepší výsledky, a pak tady jsou samozřejmě nějaký karty, které mají už trošičku už horší ty výkony, ale samozřejmě všechno je to jenom o penězích, jo, takže na co prostě finančně dosáhnete a bude to tady v tomto listu, tak to bude dobře. Takže to je asi jenom k tomu prvnímu bodu, více asi k tomu nemá moc cenu vracet. Jednou z nejzásadnějších novinek je vylepšení a přidání řady funkcí do Steam Setup. Takže když si do něj najdeme kliknutím na vrstvu, kde máme plugin Element, tak tady máme Steam Setup, což je vlastně takový prostředí, místo, kde připravujeme tu naši scénu, ty naše objekty pro vlastně jako import do té kompozice, upravuje materiály, nebo například tady ten environment, což je nějaký to základní prostředí, který nám nasvítí tu scénu. Můžeme si všimnout, že se nám tady objevily tyhle ty ortografické pohledy. Můžete si taky všimnout, že hlavně celý ten vzhled se hodně přiblížil jako kdyby viewportům z 3D programům, takže právě tady máme tyhle ty ortografické pohledy, které nám umožňují se podívat na tu scénu z přesných nějakých náhledů, úhlů, takže předu například zleva, zhora a tak dále. Hnedka vedle toho najdete nastavení nebo přepnutí se do vzhledu drátového modelu Point Cloud, jinak obě tyto možnosti nemají vzhled na to, nebo vliv na to, jak to bude potom vypadat v té kompozici, takže toho se nemusíte bát, když to takhle necháte zaplý. Co si tady můžete všimnout, co tady přibylo, myslím si, že mřížka už byla i v předchozí verzi, že šla zaplnout, ale důležitější jsou tady tyhle ty gizma. Transformační gizma, který zase znáte z 3D programů, jako 3DS Max, Cinema, Blender, nebo nevím, vše můžete asi tak nejčastěji dělat, co se týká 3D.
A tyhle ty gizma vám teďka umožňují s těma objektama pohybovat v té scéně. Ale o tom až za chvilku, protože bych se chtěl věnovat tady těm ostatním ikonkám, abyste viděli, k čemu všemu slouží, pokud tady třeba něco přibylo. Draft Texture, to bylo i v předchozí verzi, to slouží proto, abyste například, já to mám vlastně teďka vyplý, to znamená, že vidím ty materiály v té nejlepší nebo v té nejvyšší kvalitě. Když to zapneme, tak vlastně ty materiály, nebo mně se to vlastně teďka asi už zpátky ani nepřemění, nebo nevím, proč to vlastně tak funguje, že zpátky už se mi to nepřepne, nicméně tohleto tlačítko, když budete mít takhle, jako kdyby s touhle barvou, tak to znamená, že máte tu zhoršenou kvalitu toho náhledu, ale naopak se vám pracuje, nebo ta odezva je rychlejší a hodí se to hlavně pro ty, kteří mají například nějaký slabší počítač a například se jim to prostě kouše v tom náhledu. Takže já to mám vyplý. Tady hnedka si můžete všimnout tohodle, což je tlačítko na maximalizování tohohle náhledu, takže pokud se chcete v té scéně takhle orientovat ve velkým, tak to můžete mít takto zaplý nebo vypnutý. Další možnost nebo další tlačítko je tohle, což se vám stará vlastně o vypínání a zapínání veškerých funkcí, které v tom náhledu máte. Takže například můžete vypnout bříšku, můžete vypnout gizma, pokud vám tady nějakým způsobem zavazí při dané chvíli reflekce, vypnout ambient occlusion, tady tyhle ty informace můžete taky dát pryč. Bounding boxes to přesně nevím, co je, nebo jestli už mi to vypadlo, co to znamená, přesně nevím. A tohleto tlačítko slouží na resetování jako kdyby nějakého pohledu, pokud si například takhle různě posunete a už víte, že jste mimo střed té scény, tak tohle by vás mělo vyresetovat do přesného středu, to znamená, abyste se orientovali okolo středu té scény. A na to je právě dobrá třeba i ta mřížka, která je tady vlastně už teďka defaultně zapnutá. A ta vám slouží pro to, abyste viděli, jestli ty modely jsou jako kdyby v přesném středu té scény. Protože když se vlastně teďka vrátíme k těm gizmům, tak nyní je vlastně možnost s těma modelama, s těma objektama, s tou skupinou pohybovat v tom náhledu, což předtím nebylo možné. A co je důležité si uvědomit, že tyhle ty změny, které vy tady uděláte, například když já teďka hýbnu s celou tou skupinou, tak tyhle ty změny se projeví už i v kompozici. Takže na to si dávejte pozor. Já to musím teďka vrátit normálně přes CTRL-Z, protože v tom scene setupu už bych to musel dělat ručně, to undo je tady už zašedlý. Takže to je potřeba, abyste si uvědomili, protože jakmile vlastně vy tu scénu tady složíte, tak tak bude vypadat i potom v té kompozici. Takže snažte se držet ten střed. A když teda upřesním, jak to je tady s těma pohybama, my teďka pomocí tady těchto těch os můžeme s těma jednotlivýma objektama nebo s celou tou skupinou, čímž načínám další téma novinek a to je, že vlastně v tom scene setupu nebo celkový element má teďka rozšíření jako kdyby skupin. Neproběhlo to tak, že nám přidali dalších třeba pět skupin, ale udělali to celkem šikovně a to tak, že každá ta skupina, stále jich je teda pět, má svoje vlastní objekty nebo nějaký podskupiny, podobjekty nebo jak to nazvat. Tím pádem, že teďka v rámci té jedné skupiny máte možnost přidat neomezený počet různých objektů. A tím pádem by třeba tohoto logo, který byste v předchozí verzi elementu museli složit prostřednictvím minimálně třech až čtyř skupin, tak teďka to složíte jenom v jedné skupině a další ty čtyři skupiny vám zbývají pro další objekty v té scéně. Takže tohle je vlastně, co se týká toho rozšíření, jako kdyby těch skupin. Tím pádem i tady teďka můžete mít prostě víc těch objektů a co víc můžete s nima rovnou manipulovat. Vidíte je tady hlavně prostě všechny naraz, což předtím nešlo. Předtím jste měli prostě v jedné skupině například jenom ten erb, ve druhé skupině jste měli jeden text, v další skupině třetí text, ve čtvrté skupině tady to ohraničení toho erbu, tím pádem čtyři skupiny a vždycky jste viděli pouze jenom tu jednu část, nebo tu jednu skupinu. To znamená buď jenom ten text, nebo jenom ten erb. Tady už vidíte všechno naraz, samozřejmě jenom v rámci té jedné skupiny. Pokud těch skupin tady budete mít víc, například, že vytvořím teďka přes pravý novou skupinu a vytvořím tady do ní nějaký primitivum, což je další novinka, že teďka můžete vytvářet ty primitiva a můžete rovnou upravovat i nějaké jejich základní nastavení, mají svý vlastní materiály a tak dále. Takže když já například vytvořím box, tak vidíte, teďka jsem přepnutý ve skupině
můžu to dát do dvojky, tak jsem teďka ve skupině 2 a ve skupině 1 vidím stále celý ten komplet model, jo, takže takhle to funguje. Nicméně ve skupině 1 tady vidím všechny tady tyhle ty podobjekty, které tady jsou. Takže a tu skupinu tady teďka vymažu do dvojku a vrátím se zpátky k těm transformacím. Takže teďka už můžeme s těma modelama nebo s celou tou skupinou, s těma objektama volně hýbat v tom náhledu. A děláme to pomocí těchto aktivovaných tlačítek a těchto os. To znamená, pokud chceme s tím modelem nějakým způsobem pohnout do strany, do prostoru, tak si musíme aktivovat tohleto tlačítko, což nám umožní ten pohyb. Takže to takhle můžeme přesouvat a jak jsem říkal, ty změny se projeví teda i v tom náhledu. Takže takto. A nemusíme se tady jenom posouvat, můžeme se tady i rotovat a je zase samozřejmost to, že můžeme rotovat teďka jak celou skupinu, nebo jednotlivý objekt. Takže to, abyste si takhle uvědomili, jak to tady funguje, jak je to vlastně takhle teďka vychytaný. A samozřejmě můžeme, jelikož se jedná vlastně o celkové transformace, tak v tom máme samozřejmě i změnu měřítka, takže můžeme ty objekty vlastně teďka i zvětšovat, zmenšovat. Pokud například chcete vypnout kameru, tak ji takhle odkliknete pryč, nebo spíš přepnete se jenom do nějaký selekce. Do nějaký selekce a nemůžete se vlastně teďka jakkoliv pohybovat v té scéně. Takže to jenom, aby jsme si vysvětlili tady tyhle ty základní věci, které potřebujete. Pak, co jsem říkal, že se to hodně přiblížilo k těm 3D programům, tak změnila se tady ta defaultní černá barva toho pozadí na shadow, což změníte tady, pokud prostě potřebujete zpátky tu černou nebo jiný typ toho pozadí. A environment, to jsem ukazoval, jak zapínat, vypínat, takže to je vlastně nějaký to okolní prostředí, který vám tu scénu vlastně nasvítí. Takže to je zatím všechno, co bych ukázal tady k těm prvním novinkám a vrhneme se na další. Další užitečnou novinkou uvnitř setupu jsou rychlonavigační ikonky, který se vám zobrazí, jakmile kliknete na skupinu, na objekt nebo na materiál a tahle ta seda ikonek. Ukážu vám, k čemu slouží, předtím ale vám ještě tady můžu znázornit to, jak si můžete přesunout nějaký okno bokem nebo prostě tam, kam chcete. To znamená, pokud já chci tady tohleto poměrně velký nastavení, který Edit má, hlavně u materiálu, mít v samostatným dlouhým okně, to znamená, abych viděl toho co nejvíc, tak vezmu za to tlačítko Edit a přesunu to například semka. A já teďka mám celý tady tohleto okno jenom pro celý tady ten dlouhý sloupec jenom pro to nastavení Edit. Já to takhle rozšířím, abych tady viděl úplně všechno, protože nastavení u materiálu má poměrně široký nastavení a chci vidět všechny tyhle ty ikonky v té řadě. A ty ikonky slouží proto, abyste nemuseli takhle složitě scrollovat a hledat nějaký určitý nastavení, to znamená, pokud já tady vidím Subsurface Scattering efekt, který je nově vlastně přidaný do elementu, tak vím, že má tuhletu ikonku SSS, tak si do něj kliknu, mám to tady hnedka nahoře. To znamená, pokud vím, že třeba se chci vrátit do bevelu a upravit například nastavení tady tohohle textu, tak vím, že to je Bčko, tak si kliknu na to a mám to zase nahoře. Jo, nemusím to tady takhle složitě hledat. Pokud si zapamatujete tyhle ty ikonky, co která znamená, co pod kterou najdete, tak takhle potom můžete skákat mezi tím jednotlivým nastavením. A jak jsem říkal, je to pro materiál, je to pro objekt, to znamená, pokud já například bych chtěl nastavit u tohohle reflexi, tak vím, že to je tahle ta ikonka a mám to tady. A u skupiny je to jenom pouze tady tohleto, jako kdyby obyčejný nastavení Transform a Auxiliary Animation, k tomu se dostaneme taky potom v průběhu. Poměrně velkou změnu tady zaznamenaly i shadery, je tady totiž nový systém takzvaných fyzikálních shaderů, což je vlastně nastavení, který umožňuje vytvářet daleko realističtější materiály, než to bylo u předchozí verze. Například když tady mám materiál na tom Airbus Pro Shaders 2 a je tady nastavený typ materiálu na fyzikální shader, tak každý ten fyzikální shader má tady svou glassiness mapu. A ta glassiness mapa vám umožňuje jako kdyby korigovat rozmazání vlastně jako kdyby toho odlesku, toho environmentu. To znamená, můžete si všimnout, že já když to stáhnu, tak ten environment
vidím úplně skoro, jak vypadá. Je to takový zrcadlo a když já tu glasiness mapu zvýším, nebo přidám ty procenta, tak já to jakoby rozmazávám. Takže já můžu vytvářet poměrně zajímavý materiály a samozřejmě tohle využijou hlavně ti, kteří se prostě snaží dostat co největší realističnost na těch materiálech. Takže to jenom tak ve zkratce. Samozřejmě lidi z Copilotu tady udělali poměrně šikovnou věc a to je ta, že můžete přepínat právě mezi tím s fyzikálním materiálem a tím původním, čili standardním. Takže můžete se všimnout taky, jak to vypadá. Pamatujte na to, že každý ten fyzikální má tu glassiness mapu, když to standardní tady nemá, takže vy vlastně tady tuto věc, kterou jsem já dělal vlastně předtím s tou glassiness mapou, já tady dělat nemůžu. Takže v tomhle je tady celkem rozdíl. Pokud se teda vrhneme na ty presety, tak si můžete všimnout, že máme tady standardně bevels a materiály, novinám nám tady přidali rovnou i environment, to znamená teďka už nepřidáváte nebo prostě neupravujete environment tady v tomhle okně, ale rovnou si najdete do této záložky a máte tady pořád ty původní environmenty z původní verze, pak tady jsou nějaký Basic 2K, což si myslím, že ty jsou asi nainstalovaný normálně s Element 2 a ten Backlight Environment to už je doma dokoupený balík, takže to tam mít asi nebudete, pokud jste si to nekoupili. Takže to jsou prostě nějaký ještě vymakanější ty environmenty. No a co se týká materiálů, tak zase tady máme pořád starý materiály. Tady jsem si všiml, že to mají trošičku kostrbatý ty náhledy, nevím proč to je u těch standardních nebo těch původních. Nejspíš kvůli tomu, že ty ikonky nebo ty náhledové obrázky byly asi dělané na nějaký menší rozlišení, jak to teďka všechno zvětšili o něco, tak je to prostě takový kostrbatý. Nicméně třeba ty fyzikální, který by se tam měli mít zase úplně všichni v té nové verzi V2, tak ty už jsou jakoby vzhledem v pořádku, takže to je co se týká materiálu a pak samozřejmě si můžete teda dokoupit pro Shaders 2, který jsou právě stavený na ty fyzikální nastavení. A pak je tohle to je ještě nějaký externí balík z VideoHive, který jsem koupil, takže to jenom tak bokem. Takže tohle a tohle by se tam měli mít určitě všichni. Další novinkou, co se týká scene setupu a shaderů, je to, že nyní ty materiály můžete nanášet přímo do toho náhledu a už to jako kdyby reaguje na ty konkrétní objekty, na který to jako kdyby vlastně nanesete. Předtím, když jste například přesunuli nějaký materiál takhle do toho náhledu, tak se obarvilo úplně všechno tím materiálem. Ten materiál prostě se nanese úplně na všechny objekty v té scéně, to znamená jak na ten text, tak na ten erb. Tady už to reaguje přímo na ten daný objekt, to znamená, když já to přetáhnu ten erb, tak si můžete všimnout, že ten materiál mám pouze na tom erbu. Když chci přetáhnout, upravit například tady ten červený materiál na ten text, tak se mi tím obarví pouze jenom ten text, takže taky poměrně velká novinka. A je to samozřejmě užitečná funkce, už to nemusíte takhle přetahovat přímo do těch materiálových slotů, které jsou tady v každém tom objektu. Ale samozřejmě může se stát, že tady budete mít scénu, která bude poměrně komplexní, bude těch modelů, těch částí tady nad sebou hodně a ten element to třeba úplně moc nebude moc detekovat, který je nahoře, který je dole, jak je to prostě jako kdyby v tom prostoru rozestavení, takže to může jako kdyby chytit špatně, takže pak vám zbude ta stará cesta a přetáhnout to rovnou takhle na ten objekt nebo na ten slot přímo tady. Takže to si myslím, že to by bylo asi všechno ohledně materiálu, takhle ve stručnosti. Fyzikální shadery jsem probral, ukázal jsem, co máte tady a nemáte, já si myslím, že ještě jo, bevely jsem zapomněl. Pokud jste si tady nastavili nějaký vlastní nebo uložili, tak ty vám tady samozřejmě zůstaly, pokud se teda instalovali update jenom. Zase máme tady jedničkový presety na text a pak jsou tady fyzikální, který mají zase jako dvě funkci tu, že tyhle ty bevely jsou stavěny na materiály, na tyhle fyzikální, takže pokud prostě to využívá těchto materiálů, když to tady v těch jedničkách máte ty původní, ty standardní materiály. Takže tohle je asi teďka všechno ke scene setupu a vrhneme se na další novinky. S novou verzí Elementu se taky dalo počítat s odrazama, čili nějakýma odleskama.
Takže když se podíváme do scene setup, jak tohle vytvořit, takže normálně v té scéně si tady vytvoříte, přidáte nějaký model auta, jako například já je to z Vehicle Packu, a vytvoříte si základní planeu přes primitivum a na tu planeu vložíte nějaký materiál. To je pro shaders, jak jsem říkal, u těch fyzických shaderů tady nastavit ta glassiness mapa, to znamená, já teďka můžu ovlivňovat, jak ten odraz má být jako kdyby čistý, takže můžu ho mít takhle krásně vlastně čistý, anebo ho můžu takhle rozmazávat, jo. Takže najdu si nějakou vhodnou hodnotu a funguje to tak, že u toho plane modelu nastavíte v reflect mode místo mirror, pardon, místo environment mirror surface. Tím pádem to bude přijímat jako kdyby odrazy od těch objektů, který v té scéně jsou. To znamená, nemusí to být teďka jenom to auto, ale já když sem přidám zase například kouli a posunuji, tak vidíte, že mě to odráží vlastně i tu kouli, která je tady v té scéně. A jde nastavit ještě i to, že například na tom autě bude vidět vlastně odraz té koule, ale zároveň ta koule vlastně nebude vidět. Bude vidět vlastně jenom ten odraz na tom autě. A to se udělá zase tak, že naopak na tom autu nastavíme Mirror Surface, který tady už asi nastavený mám z nějaký předchozí práce nebo předchozího testování. A když já teďka vezmu tu kouli a posunu si ji na to auto, tak si můžete všimnout, že teďka mi vlastně i to auto přijímá nějaký ten odraz. A pak stačí, když půjdete na nastavení té koule, a tady by někde mělo být, a myslím, že nastavení buď v tom materiálu někde dole, aby se nám to vlastně nezobrazilo v té kompozici, takže dám visible tu kamera, vypnu to, tak vidíte, odraz je pořád vidět, ale ta samotná koule vlastně tady není a mělo by se mi to aktualizovat i tady k teďka. Pokud se nemýlím, jo, ten odraz mám teďka i tady. Takže takhle fungují ty reflekce, alespoň ve zkratce, abyste viděli, jak to tady případně nastavit. Další a velice chtěnou novinkou byly stíny. Stíny, které jsou generované v závislosti na použitým světle v After Effects, což předtím nebylo. Předtím ve předchozích vlastně verzích byla možnost vytvoření stínu pomocí Ambient Occlusion, což ale není jako kdyby vyloženě stínování, je to spíš jenom jako kdyby stínování v rámci modelu, v rámci těch objektů samotných, to znamená, je to jako kdyby zatmavení částí mezi těma objektama, ale není to prostě stín, který vrhá světlo. Kdežto teďka už je to možný, pokud použijete ve scéně v kompozici světlo typu Parallel anebo Spotlight, tak teoreticky, samozřejmě se zaškrtnutou možností Cast Shadows, tak teoreticky by vám měl ten element vrhat na sobě stíny. A říkám proto schválně element, protože zatím jsem to pochopil tak, že ty stíny se vrhají pouze jako kdyby v rámci jenom toho elementu. To znamená, není to skutečný například stín, který můžete vrhnout na nějakou 2D texturu pomocí těchto světel. To znamená, pokud si například naimportujete nějakou texturu, nějaký obrázek, tak ten stín na ní prostě neuvidíte. Je to, myslím si, že pořád jenom stín, který funguje jenom v rámci toho Element pluginu. To znamená, jenom na těch objektech, v těch elementů uvidíte ten stín. Na ničem jiným asi zatím ne. Jinak ten element, aby se ty stíny vůbec viděly, tak musíte jít do Render Settings a tady povolit Enable Shadows. To znamená, teďka vidíte, že ty stíny tady vidím. Dále tady vylepšená možnost Ambient Occlusion, když se ještě podíváme a jsme u těch stínů, tak je tady Ambient Occlusion, zase tohle je vlastně Enable Ambient Occlusion, tohle je to stínování v rámci toho modelu, jo. A je tady vylepšená možnost tady někde Advanced Option, tak je tady to Light Influence, což ukazoval Kramer, slouží to prostě pro nějaký zase realistický stínování, který má zase pracovat s těma světlama, který tady použijete, takže přidaný stíny, vylepšený ambient occlusion, já se přiznám, že jsem do této metody ještě moc neprokoukl, do těch stínů a do nějakého lepšího nastavení. Ještě tady nová funkce jedna a to je matte shadow, která právě umí vytvářet nějaký jakoby fiktivní stíny, například pro ty situace, kdy chcete nějaký ten model integrovat třeba do nějaký fotografie nebo do nějakého videa, tak na to je to matte shadow. O tom bych se chtěl
nebo prostě tím bych se chtěl zamývat až v nějakým dalším speciálním tutoriálu, protože zatím jsem do tohle ještě moc neprokoukl. Nicméně jsem viděl velice zajímavý videa a už i nový rendery tady z té V2 z toho elementu, kde jsou vidět prostě ty stíny úplně krásně, takže myslím si, že to je jenom otázka nějakých znalostí a nějakého nastavení, takže jako ty stíny určitě nezahazovat, ale zatím jako mě to nějakým způsobem neoslnilo. Jednou z těch menších novinek v Elementu je i nová funkce Particle Size, kterou najdete v Particle Look u každé skupiny. Takže když najdete do skupiny třeba 1, Particle Look, a tak tady máte Particle Size XYZ. A znamená to, že teďka vy vlastně můžete celou tu skupinu roztahovat do určitých os. To znamená, můžete měnit jako kdyby její velikost v každé ose a vytvářet například takovouhle animaci, kdy jako kdyby ten text mění svoji jako kdyby hloubku. Není to udělaný tak, že ten text vyjíždí tady z té bílé plochy, ale ve skutečnosti teďka je placka a on postupně jako kdyby zvětšuje tu svoji hloubku. Jo, takže vlastně ho zvětšujeme po ose Z. Takže tohleto je Particle Size. Překvapivou novinkou je i zahrnutí Subsurface Scattering efektu do elementu 3D. Pokud nevíte, o co se jedná, tak je to hlavně metoda používaná v 3D programech. Jedná se vlastně o jev, kdy světlo prochází nějakým průsvitným průhledným materiálem. Typický příklad může být například lidská kůže, list nějaké rostliny nebo třeba trs hroznů, kdy vlastně to světlo má možnost projít tím materiálem a tím pádem jako kdyby vzniká tento efekt, kdy nám to světlo prochází tím povrchem dovnitř, no a potom má vznikají takovýhle výsledky. Já vám to bohužel neukážu, takže tuto novinku vám ukážu pouze jenom formou obrázku, zatím jsem tohle nikdy neskoušel, ale ta možnost tady je, takže abyste o ní viděli, že Element V2 už tento efekt umí vytvořit. Jednou z dalších velkých novinek nové verze Elementu V2 je rozšíření skupin a takzvaná Auxiliary Animation. O co se jedná? Stále tady máme 5 skupin, nebo v úvozovkách pouze 5 skupin, ale každá skupina se dočkala rozšíření o takzvaný kanály, nebo dá se říct taký podskupiny. A ty najdete tady pod Particle Look Aux Channels. Je jich tady celkem 10 a znamená to vlastně to, že když já tady mám v té skupině celý tady objekt tady tohohle erbu a chtěl bych každou tu část tady tohohle objektu animovat zvlášť. To znamená mít nad ním kontrolu, co se týká třeba pozice, rotace, zvětšení a tak dále. Ve starší verzi by to klidně šlo, ale museli byste jednotlivý objekt dát do samostatné skupiny. Tady už všechno můžete udělat pouze jenom v rámci skupiny jedné. A to právě pomocí těch kanálů. Ukážu to na příkladu. Takže půjdeme do Scene Setup. A máme tady teda ten R. Pořád jsme ve skupině 1. V tom je vlastně to kouzlo. Skupina 1 a máme tady celkem 4 objekty. Je tady nová funkce, takzvaná Mesh View, kterou najdeme tady dole. Pozor na to, Kramer to ukazoval v tutoriálu a má to tady nahoře. On má asi nějakou prvotní beta verzi toho pluginu a oni to asi potom později přesunuli sem. Já jsem tady hledal potom jak idiot, takže kdyby se to hledali, tak je to prostě tady dole. A o co jde? My máme vlastně, no pokud to byl jakýkoliv model, který má prostě víc částí v sobě, tak my ho vlastně můžeme rozbít na jednotlivý meše. V případě textu to budou jednotlivý charaktery, takže když já se zaměřím na tento text s těma třema písmenkama a přepnu se tady z Material View na Mesh View, tím pádem mě se ten objekt ještě rozbil na jednotlivý jakoby podobjekty, na ty tři písmenka, na ty tři charaktery. A já teďka můžu každý to písmeno vloží do toho jednoho kanálu a samostatně ho ovládat v té jedné skupině. Takže označím path 0, což je to Cčko, půjdu do Auxiliary Animation, jinak tato možnost je u jak těch jednotlivých meshů, tak u objektů, tak i celé skupiny. Jo? Takže všude je Auxiliary Animation, abyste o tom viděli. Takže path 0 bude kanál 1, to znamená Cčko, kanál 1, Z-ko kanál 2 a T-čko bude kanál 3. Dám OK. A stane teďka to, že já zase ovládám pomocí třeba Particle Replicatoru celý ten objekt zvlášť, ale můžu jít teďka do
AUX Channels a mám tady kanál 1, 2, 3 a v každém tom kanálu mám to písmenko 1. Takže teď si můžete všimnout, že já ovládám například přes Rotation, můžu narotovat Cčko, můžu ho například pozičně Z vysunout ven a to samý můžu dělat teďka i s tím Zkem, takže zase Rotation. A můžu, vidíte, vlastně takhle ovládám jednotlivý charakter toho písmena nebo toho textu zvlášť. Jo, takže tohle, v tomhle je vlastně síla tady té Auxiliary Animation, že můžeme ty objekty dostat do jednotlivých jako kdyby kanálů a ovládat je samostatně zvlášť nezávisle na celé té skupině. Takže tohleto je Auxiliary Animation a rozšíření skupin v Elementu. Krátce si taky povím něco o Unified Renderu, což je další novinka. Jedná se vlastně o to, že můžete mít na jedné vrstvě víc kopií elementu. Upozorňuji na to, ale že musíte taky mít na to zase tu grafickou kartu, takže je možný, že nějaký slabší hardware by vám to nemohl utáhnout, mohlo by vám to spadnout, nebo vám zčernala obrazovka. Nicméně to probíhá tak, že vezmete si tu prvotní kopii, nebo prvotní ten efekt element, zduplikujete ho, takže edit, duplicate a v té spodní verzi zvolíte render modes full render na unified. Tím pádem, když potom například přes World Transform ten objekt potom zmenšíte a posunete dopředu, tak vlastně on se jako kdyby vytlačí z té velké jako kdyby verze toho erbu takhle dovnitř nebo ven. A co je důležitý, že skutečně to funguje normálně jako 3D objekt a vidíme tady stále reakci třeba ambientu, kůže na ten větší objekt a tak dále. Takže tohle je Unified Render, opět je to zase spíš rozšíření jako kdyby skupin v rámci té jedné vrstvy, takže zase taková vychytávka, ale poměrně velká zátěž prostě na tu grafickou kartu. Další poměrně lákavou novinkou jsou deformace objektů v rámci elementu, který najdete pod každou skupinou Particle Look a v sekce Deform. Takže můžete vlastně deformovat jakýkoliv objekty. Máte tady několik možností, různých nastavení. Jde s tím dělat poměrně zajímavá grafika nebo různý prostě pokřivení těch objektů. Určitě je tady super ohýbání těch objektů, například prostě pokud jste potřebovali ohnout text, ohnout nějaký tvár jednoduchý, tak na to je tady dobrá možnost Bend, což je velice dobrý příklad třeba u tohohle erbu, když se podíváme, jak ten erb je vlastně teďka zahnutý. On vlastně původně, když se podíváme do třetí skupiny Deform Enable, tak si můžete všimnout, takhle byl rovný a já jsem ho takto ohnul. Jo, takže jde tímto způsobem prostě ohýbat ty objekty skutečně. Takže tohleto jsou deformace v elementu. Pak je to spousta takových menších novinek, které občas můžete nebo nemusíte využívat. První z nich jsou blend mody u materiálů, u těch textur, kde vlastně můžete nastavit u jednotlivých materiálů vlastně nějaký jednoduchý mod prohnutí, add nebo screen a tím pádem můžou vznikat vlastně takovýhle průsvitný materiály. V praxi to vypadá vlastně tak, že tady máme zase dva planey, dvě textury, které jsou takhle nad sebou a na té horní já jsem nastavil v sekci Advanced Blend Mode na Add. Normálně by to vypadalo vlastně takhle, ale s tím modem Add to vypadá takto. Takže tohle to jsou blend mody. Další novinkou je vylepšený bevel. Hlavně co se týká třeba textu nebo nějakých tvarů, kdy můžete vytvářet takovýhle vystouplý ohraničení toho textu. Zase v elementu to vypadá tak, nebo to nastavíte tak, že když tady budete mít text, já tohoto udělám, tak vytvoříte jeho kopii, takže dáte přes pravý duplicate all a tady máte možnost tohohle materiálu samozřejmě bevel outline, tím pádem my když teďka zvětšíme tady bevel, tak my vysuneme vlastně ten outline, což vlastně předtím jako kdyby takhle nešlo snadno, předtím by se to muselo udělat tak, kdybyste nakreslili vyloženě masku dvojitou, jo, pro takovýhle okraj. Teďka už je to tady takhle zautomatizovaný, takže teďka tady máme skutečně, když já vypnu ten normální model, ten text, tak vidíte, tohle vlastně teďka umí element vytvořit přesně podle toho textu,
i takovýhle ohraničení. Vylepšení se také dostalo super samplingu v elementu, to znamená, to jsou funkce tady jako možnosti output, který vám kurigou nějaký kosení hran, zubatění hran a tak dále. Je to prostě něco jako anti-aliasing. Vidíte, u tohohle auta jsou tady dost, když se odálíte, například vidět ty zuby, ty hrany, ty světlý, jako kdyby části. A my to můžeme korigovat funkcí super sampling, což bylo normálně i v původních verzích elementů, ale tady ještě nová funkce, to je enhanced multisampling, jestli jsem to dobře přečetl, která vám to dokáže ještě víc jako kdyby vylepšit, vyhladit a tak dále. Jo. Můžete si všimnout, takhle to je ještě dost kostrbatý a s tou funkcí se to krásně vyhladí, takže super určitě novinka, pozor na to, ale to je zase všechno složitý na výpočet, na náhled, takže všechno tohleto zapínat až před samotným renderem, to samý například i Ambient Occlusion. No a poslední novinky, který stojí za zmínku, tak jedna je třeba to, že Element teďka importuje objekty včetně materiálu, nebo například to, že můžete každého materiálu zvolit nebo nastavit wireframe, to znamená nějaký drátový překrytí, takže když půjdete do Element setupu a půjdeme třeba do nastavení tady tohodle textu, půjdeme do textury, půjdeme do sekce wireframe, si najdeme, dáme enable, tak si můžete teďka všimnout, že teďka má ten text na sobě vlastně tady ten jako kdyby tu drátovou síť, která se objeví teda i tady. Můžete to tady samozřejmě jednotlivě všechno nastavit. Další věc, kterou můžete dělat, je, že můžete ignorovat určitý objekty z multiobjektu, to znamená, pokud nechcete, aby reagovali na tu animaci, kterou skrz ten multiobjekt děláte, tak si najdete na tu danou část, třeba chci vypnout z toho ten ERP, tak si najdu na ERP do sekce Advanced a tady mám Enable Multiobject, tak to vypnu a on mi teďka nebude reagovat na ten multiobject, takže když já půjdu do té jedničky, Particle Look, Multiobject, Enable a všechno takhle náhodně vyrotuju, tak si můžete všimnout, že všechno se hýbe, jenom ten ERP, který já jsem vypnul, mi zůstává na místě. Takže tohleto je další novinka, no a poslední, kterou bych tady zmínil, tak je třeba to, že Element teďka vytváří ty objekty ve stejné velikosti, jako jste je nakreslili. Například, když jste nakreslili masku takhle pro ten ERP, tak vidíte, že ten Element zachoval úplně stejnou velikost, jako velikost byla té masky, takže teď se to dá poměrně přesně jako kdyby kreslit na tu velikost, kterou potřebujete, nebo zhruba prostě na ty rozměry, abyste to nemuseli potom všechno složitě zase zmenšovat, zvětšovat a tak dále. Takže to bylo asi všechno, představení novinek v nové verzi pluginu Element 3D V2. Doufám, že se vám to alespoň trošku líbilo, bylo toho opravdu hodně dost, takže proto je to video takhle dlouhý. A to zdůrazňuji, že jsem nezmínil úplně všechno, co v této nové verzi je přidaný, zabudovaný. Na závěr bych asi ještě doporučil sledovat, jestli máte aktuální update té nové verze, která se vám může objevit tady, takovým modrým písmem. A taky určitě doporučuji sledovat Help Center, což je sekce, která vám může pomoct prostě při nějakých problémech, kde se můžete dozvědět i o tom, jak co v tom vlastně elementu funguje, máte tady třeba FAQ, kde se můžete dozvědět například, jestli se dají otevřít starší projekty v TV2. Takže to všechno se tady můžete dozvědět. Jinak pokud máte prostě nějaký dotazy a nebudete si vidět tady s tou angličtinou rady, tak prostě klidně napište teda mě do těch komentářů nebo jinam. Najdete mě samozřejmě na víc místech. Takže to je asi pro tenhle díl všechno. Uvidíme, co bude v tom příštím, nejspíš už nějaká tvorba něčeho, nebo se budu zabývat nějakým konkrétním tématem, uvidím. Každopádně u dalšího dílu někdy zase. Čau.